existuje jedna oblast, která dokáže pěkně potrápit i zavedené zkušené autory. Je to něco, co je velmi těžké uhlídat, ale zároveň je to taky něco, na co se po vydání knihy prakticky i hned přijde a co vám většina čtenářů neodpustí. Také je to něco, na co se soustředí všichni redaktoři ve všech nakladatelstvích. Takže je to oblast, které se prostě musíme zákonitě věnovat. Jste připraveni přijmout dnešní velkou výzvu? Blondětá Mária vyrostla do krásy. Měla potom smůlu, že se zamilovala do největšího padoucha ve městě, tatíčka všech neapolských mafiánů Pietra. Když policie hledala slabý článek v mafiánské síti, přišla řada na ní. Ta dívka s přirozeně rezatými vlasy jim nakonec může pomoci dostat Pietra za mříže. Ale počkat, zmínil jsem se někde, že byla Mária u kadeřnice? A tohle je přesně ono, konzistentnost. Je velmi časté, zejména v delších textech, že autor neuhlídá barvu vlasů nebo očí svých postav. Někdy je dokonce přejmenuje, aniž by se nám o tom zmínil. A pokud si vymyslíte vlastní svět, například pro žánr fantasy nebo sci-fi, měli byste o to více sledovat vnitřní logiku příběhu a zákonitosti tohoto nového světa. Následující cvičení tvůrčího psaní bude výjimečně trošičku, ale jenom trošičku delší. A dneska půjdeme na praktickou část tohoto kurzu Základy tvůrčího psaní z jiného úhlu. Napište prosím krátkou povídku, řekněme do 3 normostran, na téma změny barvy očí. Vymyslete si důvod, proč postava barvu očí mění. Dobrovolně nebo z donucení? Je to magický svět nebo se bavíme o barevných kontaktních čočkách? Schovává se před někým nebo chce naopak někoho okouzlit? Pusťte uzdu své fantazii a pište alespoň 20 minut v kuse. Sami uvidíte, jak dobře se potom budete cítit. Držím vám palce a na závěr ještě jednou připomínám, že tento kurz má řadu bonusových materiálů a že se můžete přihlásit k odběru nových videí, aby vám neunikly další lekce. Inspirativní den vám přeju!